Další. Ukřižování? Ano. Dobrá. Ven dveřmi, fronta nalevo, každý jeden kříž. Další. Ukřižování? Ano. Dobrá. Ven dveřmi, fronta nalevo, každý jeden kříž. Další. Ukřižovanci? Dobré, Jitro. Nyní, až půjdeme městem, budeme všem na očích. A tak bych prosil, abyste udržovali zákryt jednotlivých řad a pěkně pevný krok. Kříže přes levé rameno. Když budete příčný trám podpírat rovnými zády, budeme tam, co vidu. Set! Dovol mi, ulehčím tvému břemu. Děkuji ti. Hej! No tak, co si o sobě myslíš? To není můj kříž. Zmrkni už a postupuj dál. Teď je přivez to, brácho, aspoň tě to naučí. Tak nahoru, nocále. Tohle si odneseš, počkej! Fakt, jo? No jo, neboj, tváře nezapomínám. Ne? Varuju tě, že ti jednu uvalím, až svou třískneš, ty lulane římská. Nemel, ty hovňou si židovská. Komu ty nedáváš do židů? Já nejsem žid, jsem samaritán. Samaritán? Tady by ale měla být židovská sekce. To máš jedno, stejně bude za den, za dva po vás. Možná je to fuch Římanům, ale nám ne, vidrá. To rozhodně. Okupační řád zakotvuje i právo být ukřižován v čistě židovské sekce. Farizeje odděleně od Saduceju. A Švédy odděleně od Velšanů. Tak jo, tak jo, tak jo. To hnedle vyřešíme. Ruce nahoru ti, kteří tu nechtějí být ukřižováni. Fajn, další. Poslyšte, ten kříž mi nepatří. Co? Tohle není můj kříž, jen jsem ho někomu odebral. Není na zem, nemám na vás celý den. Ano, jistě, ale hele, nechci dělat počítě. Koukni, dneska máme perný den, je vás 140. A je to žid? Můžeš už mlčet? Nechceme tu žádný samaritány. Zavři pec! A sundáte mě, jestli se ten chlap vrátí. Jo, sundáme tě dolů. Další! Nemusíte to dělat, nemusíte plnit všechny rozkazy. Mám rád rozkazy. Není to tady tak zlý nahoře. Tebe osvobodí? No to je už trochu pozdě, ne? Ale ne, budem tu nahoře pár dní, spousta času, a pak některý zachrání. Jo? Jo, mě většinou zachraňuje bratr, když se na 20 minut odtrhne od ocasu. Chlívák jeden chlípná, nahoru dolů, stejně jako Asyrská říše. Je tady pepát, Nazaretu! Mám rozkaz ho propustit! Vy hajzlové blbí! Já jsem Brian z Nazaretu. Co? Jo, já jsem Brian Nazaretský. Dejte ho dolů! Já jsem Brian Nazaretský! Já jsem Brian! Já jsem Brian! Ale, já jsem Brian! Já jsem Brian! Já jsem Brian! A má žena tež! Já jsem Brian! Dobrá, kudejte ho a puste ho! Já jsem jenom žertoval, nejsem opravdový Brian. Ne, nejsem Brian, byl jsem, to byl jenom vtip, dělal jsem si z vás šouky, to byl vtip, já nejsem on! Ne, puste mě, chci zpátky, zívaní přiblblí, ani nepochopí vtip! Hlavu vzhůru, Briane, víš přece, co se říká? On svět má furovat, že by se stekl snad. Na všechno se ti chce jen klít a nadávat. Než si tak šradit mysl, co kdyby si radši pískl. A hned se celý tvůj život v radost obrací. Slyš? Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on! Always look on the bright side of life.
for life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance to live. So always look on the bright side of death. Just before you draw your terminal breath. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh, but death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep them laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on.